Štěpánkovický strašidelný rej je již vyhlášený. Děti se na tuto akci plně připravují, aby vypadaly co nejstrašidelněji. Po třetí se tak všichni díky klubu Maminek sešli na této události. Pro nepřízeň počasí jsme museli zrušit průvod, který vždycky děti vlastně si projdou s lampionkami a převleku strašidílek a krásně nám lemujou vždycky cestu dýně, které dlabeme 2-3 dny předem. Letošní ročník byl speciální. Pozvali si totiž bubenický orchestr Boris. Ten všechny přítomné ohromil v areálu místního kina. Dvě léta po sobě jsme si vlastně zakončovali vždycky tu akci ohnivou show, ale to jsme chtěli pro děti udělat něco jinačího, novějšího. Tato akce tak opět splnila, co měla. Světýlka svítila nejen z vydlabaných dýní, ale i z dětských očí. Ze Štěpánkovic Markéta Jeníková.